Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se vůbec v prvním díle pořadu TOP 5 karet symbolicky podíváme na moji sbírku Conora McDavida. Mohli jste vidět na mých sociálních sítích, začal jsem přidávat příběhy i nějaké vlastně fotografie, jak do příspěvku na Instagramu, tak na Facebooku, tak i do příběhu. Informoval jsem vás o tom, že chystám tohle video a že dávám do pořádku celou svoji sbírku Conora McDavida. Jedná se asi 350 karet, které jsem postupně zkontroloval, seřadil a mám vše v top loaderech, takže jsem to seřadil podle checklistu na Absolutu a hlavně jsem vypočítal jejich přibližnou hodnotu. Sám jsem byl na tuto částku zvědavý, protože McDavid je z těch hráčů, který vyletěl s cenou za ten pirátelský boom nejvýše. A ty ceny už si nějakou dobu drží, které třeba malinko klesají a některé naopak stále stoupají. A nechal jsem typovat i mé nejbližší kamarády, jejich typy se vám teďka zobrazí na obrazovce. A kolik byste typovali vy, pokud jste koukali na moji sbírku, včera jsem právě dával příspěvek, kde je nafoceno vše na hromádce v top loaderech rozstříděno podle ročníku. Celková částka činí necelých 400 tisíc korun, což je docela slušná porce. Není to, jak jsem říkal, v příbězích na nové bydlení, ale slušné nové auto bych za to určitě pořídil. Má počáteční investice do této sbírky a určitě nebyla tak vysoká. Troufnu si říci, že nebyla ani třetinová. My se dnes teda podíváme na pět nejvzácnějších karet, které jsem nacenil. Některé karty, ty raritnější, se velice špatně hledaly, ale nějaká data jsem sehnal. Berte ty ceny orientačně, jsou to ty ceny, za které bych je třeba vystavil do nabídky, nebo za které se prodali. Samozřejmě, když se prodá v Americe za vyšší částku, tak byste si museli pro to, abyste kartu dostali k nám, připočít samozřejmě daň, což je 21%, a u těch velkých částek už je to citelně znát. Tak se jdem na to podívat. Na pátém místě je to, čeho jsem se chtěl vyvarovat, a to, že tam jsou dvě karty. Nicméně jsou ze stejné série a stejné parální verze, a jenom je v nich malinký rozdíl. A jsou to karty z OPG Platinum 2015-16. Zapomněl jsem zmínit, všechny karty v tomhle žebříčku jsou z ročníku 15-16, což je vlastně první sezóna Conora McDavida v NHL a ty karty jsou pochopitelně nejvzácnější. A je to tady z OPG Platinum a je to vlastně nováčkovská karta marky Rookie ve variantě Rainbow, což je něco jak refraktor. Můžete vidět ten efekt na obrazovce. A druhá karta je marky Rookie ve variantě Retro, což je vlastně nováčkovský insert, není to paralelka, ale insert. A je také v paralelní variantě Rainbow. Tyhle karty se cenově pohybují docela podobně. A docela to slítají, i když vlastně ty základní vyletěly na ceně také, což jsou vlastně ty neparalelní, ne Rainbow, ale ty ne takhle lesklé, ale tyhle se pohybují kolem nějakých 300 až 400 dolarů. Jednu dobu byly tyhle Rainbow dokonce prodávány asi 4 nebo 5 kousků za 600 dolarů, což je vlastně dvojnásobek. A nicméně ty aukce byly takové, nebo ty prodeje byly zvláštní, až mi to přišlo, že vlastně se snaží někdo nahonit tu cenu těchto karet, protože nejsou limitované a je jich samozřejmě více. Tak já jsem určil cenu těchto karet na nějakých 10 tisíc, což je vlastně 300 dolarů je reálná prodejní cena poslední a byly tam i vyšší ceny těch 600 před nějakou dobou, těžko říct, co si z toho vzít. Takže jsem to dal na těch symbolických 10 000 korun pro obě karty. Nicméně třeba v té základní variantě, abych to dopověděl, je ta retro varianta dražší než ta základní. Dále už budou karty opravdu pojedné a na toto místo se hodily obě dvě karty zároveň. A kterou byste vybrali vy jako dražší, dejte klidně vědět do komentáře. Pořizovací cena těchto karet byla pro mě nízká a to tu retro jsme vytáhli vlastně i v breaku, který jste mohli vidět na našem YouTube kanále. A v mém osobním breaku jsme vytáhli na dovolené před 2 lety. Tu základní Rainbow jsem pořídil jednu vlastně v Česku a jednu v Zámoří, mám dvě. A v té době ta z Zámoří šla za nějakých 1100 korun a ta z Česka šla dokonce za nějakých 700 korun. Co když zvážíte, že teďka je hodnota, dejme tomu těch 10 000, tak je to obrovský nárůst v ceně. Pozice číslo 4.
A mám tu kartu ze série Portfolio. Je to vlastně jediná memorabilia s kouskem nějaké výstroje Conora McDavida. Tahle konkrétně z Rocky Photoshoot, což je vlastně focení nováčku před sezónou. Není to přímo z raného dresu, i tak je to zajímavá karta. A je to teda série Portfolio 15-16 a Profiles v paralelní variantě Silver Patch. Je to Profiles materiál, vlastně bývá základní, kde je tam kousek dresu a tohle je varianta s kouskem peče, což je kousek loga Edmonton Oilers a tohle je varianta do 33. A tato karta se cenově, já jsem cenu určil dokonce na 12 000 korun, ale byl bych v tomhle dosti opatrný. Je to nedávno, co se tato karta prodala na eBay a byla vystavená za pevnou cenu a prodala se za 400 amerických dolarů, což je v přepočtu vlastně nějakých 10 000 korun. Když tomu dáte těch 20%, i kdyby ne, tak vlastně ta karta v tom stavu, jakém se prodala a na tom eBay měla o dost horší rožky, tato je ve suprovém stavu. Ta, co se prodala na eBay, měla bílé rožky a i tak se prodala. 2 roky zpátky se podobná karta prodala za nějakých 200 dolarů v aukci, takže těžko říct, jestli by to na těch 12 000 dosáhlo. Nicméně dal se mi před ty platinumky a pořizovací cena je takřka nulová, protože tuhle kartu jsme vytáhli s klukama na našem srazu, kdy jsme rozbalovali několik boxů najednou a byly tam i portfolio v té době jeden z nejdostupnějších produktů. Vlastně vytáhl David Šrámek, kterému musím za ní poděkovat. Měli jsme group break mezi sebou a tím, že jsme dva fanoušci Edmontonu, tak on měl Edmonton s tím, že kdyby tam padlo něco do mé sbírky a to bylo v době, kdy jsem vlastně s Conorem začínal, tak by vlastně mi to přenechal. Už takhle máme, že si přenecháváme karty, bohužel kluci na tom tratí, protože máme k Davida, ale za ty roky jsme si toho vytáhli opravdu hodně. Takže ještě jednou se mrkneme na číslo 4 a tenhle krásný patch Conora McDavida. Pozice číslo 3. A tady malinko překvapení a už se dostáváme vlastně do 10 000 korun. A je to karta vlastně z těchto, co vám tu dneska ukazuji, nejnovější, a kterou jsem získal v group breaku, a to konkrétně v balíčkovém group breaku. A řekl bych, že to i překvapení oproti pozici 2, kterou potom uvidíte. A je to jedna z nejvzácnějších, nebo z nejznámějších rookie karet. A je to Young Guns Canvas. No, Young Guns patří k nejznámějším rookie kartám, tohle je varianta Canvas. Mně osobně se líbí vzhledově více tato, ale samozřejmě tu klasickou bych chtěl taky. A tuhle kartu jsem získal tedy v balíčkovém rubriku, kdy pozice stála nějaké 200-250 korun. A měl jsem pozici teda více, že když padne Edmonton, bylo to vlastně losování, že zaprvé mi bylo losován Edmonton. A v posledním balíčku prýku padla tato karta. Jejich cenu jsem odhadl na nějakých 25 000 korun, řekl bych, že i 30 000 by byla reálná částka, nicméně poslední prodaná na eBay je za nějakých 780 amerických dolarů a ještě tam byla druhá za 820 amerických dolarů. A co jsem se díval dříve, pohyboval se kolem toho 1000 dolarů, takže tohle jsem dal na nějakých 25 000 s tím, že vlastně to rozhodli poslední prodeje, které byly trochu nižší než těch 1000 dolarů. Pozice číslo 2. A to je karta taková hodně raritní a dlouho jsem nevěděl, jak tuhle kartu nacenit. Je to James Rare Rockies, kdy vlastně Conora McDavida a jsou základní varianty a tam má jiný obrázek vlastně a tady tohle je SP varianta Rare Rockies, myslím, že to je jednak u 600 balíčků, nejsem si teď jistý a vlastně za celou dobu, co tu kartu mám, jsem neviděl žádnou prodanou. A až teďka vlastně v poslední době se prodala na eBay a šla za nějakých 930 nebo 950 amerických dolarů, což je vlastně více než ta Canvas karta, která je obecně známější a asi i vyhledávanější. Nicméně rarita téhle karty asi hodně navýšila celkovou cenu, kterou jsem já stanovil tady na 30 000 korun. Pořizovací částku vám opět sdělím a je to 0 korun. Kartu jsem tady nevytáhl, ale vytáhl ji můj kamarád Petr Tuček, kterého tímhle moc zdravím. V té době samozřejmě karta se pohybovala do nějakých 10 tisíc, teď je to vlastně několikrát tolik. A Petr měl v boxu ještě vlastně variantu Gold Back, která se taky velmi špatně naceňuje. Byla těsně pod těmito 5 nejlepšími kartami, takže tahle
rare karta z Chemsek, což já mám ohromně rád, když je nějaký rare záběr nebo nějaká kdyby SP varianta než vlastně těch platinumek nebo Yangans, kterých vidíte všude spoustu, tak tohle má pro mě taky větší hodnotu, proto jsem to dal na druhé místo. Tak a my se blížíme do finále, dáme si tedy nejdražší kartu, která se také velmi špatně cenově odhaduje a vlastně jsem ji nacenil na 100 000 korun, což už je pořádná částka. Je to opravdu odhad, může se to pohybovat nějakých těch 80 až 100 000 korun a je to karta opět ze série Opičí Platinum a je to jediná má podepsaná karta Conora McDavida. Podpisovka a ruky auto v panelní variantě Red Prism s limitací 1975. Krásná karta, tyhle podpisy hodně vyletěly s cenou, je to tak, že se vlastně teďka, nedávno, fakt jsem měl štěstí, když jsem se rozhodl teda už konečně naceňovat, objevila a tahle prodaná za 5300 dolarů, nicméně ta karta byla gradovaná společností Beckett, ale byla gradovaná na 9, což vlastně je malinko nižší, 9,5 a je taková klasická a kvalita, bývají i desítky pristín, ale ty jsou hodně ojedinělé, takže těch 9,5 je kvalitativně dobrý, ty 9 už jsou cenově slabší a už se skoro rovnají tomu vlastně ceně těch karet, jak kdyby RO, co ještě nejsou gradovaný, nicméně furt jsou malinko vyšší, takže těžko odhadovat, vlastně těch 5300 dolarů vychází na nějakých 130 tisíc, takže jsem to dal vlastně na těch 100 tisíc, původně jsem měl 80. A pak jsem si říkal, že to, protože se prodala ještě vlastně varianta, jsou ty barevné varianty podle limitu, tak bývá i, byla i modrá 15-ková a ta se prodala za nějakých 4300 dolarů nebo tak nějak, což je vlastně výrazně níž, než tady tu červenou jsem nacenil a jejich pouze 15, tady těchhle 75. A pak jsem se ale podíval na tu aukci. A krom toho, že to bylo z Kanady, což je jenom malinké mínus, obecně mám vypozorováno, že karty od prodejců z Ameriky se prodávají dráž než ty z Kanady, ale karta byla špatně vycentrovaná, že byla hodně natlačena nahoru, takže měla dole velký prostor a i horní hrana byla malinko bez barvy, takže tam si myslím, že hrála tohle velkou roli, takže jsem tuhle kartu potom tedy nacenil na 100 000 korun, což už je moc pěkná částka a tuhle kartu jsem opět dostal od svých kamarádů a konkrétně od Davide Šaránka, který to vlastně vytáhl s manželkou. Tu kartu konkrétně vytáhla manželka, že tam má nějaký podpis, takže docela koukali. A v té době ta cena nebyla samozřejmě taková, ale nějakých 10-15 tisíc to bylo a kartu jsem prostě dostal. Takže ohromné dík a doteď si toho strašně vážím. Takže já jsem strašně rád, že u nás vlastně v té kdyby nejbližší komunitě tohle funguje. Z těch karet, co jsem tu měl, jsem koupil vlastně pouze tu Platinum Rainbow a všechno ostatní jsem buď dostal nebo vytáhl, takže já opravdu nekupuju drahé karty, a než vlastně se rozjel Absolut, takže vydělávám nějaké peníze a už kupuju i karty na Absolut, na prodej, tak jsem nekoupil kartu dráž než za 1000 korun nebo za 2000, teď už je to samozřejmě více, ale do osobní sbírky toho moc drahé karty nekupuji a stejně se mi podařilo nastrádat tady McDavida za 400 tisíc. A mám tu jednu kartu, kterou bych chtěl zmínit, protože všimli jste si, že vlastně všechno tu bylo z nováčkovské sezóny a já se vyžívám v tom, že mám rád i vlastně paralelky a raritní karty z jiných ročníků a nejradši vlastně z těch aktuálních, protože fandíte tomu hráči. A jako takovou mimo soutěž symbolickou kartu, tu mám tuhle kartu Upper Deck Black Diamond 2019-20. Ve variantě je to taková retro tribut, vlastně z let starých Black Diamondů, varianta Triple Diamond, což vlastně můžete vidět, ty tři blištivé kousky jsou skutečné diamanty. Nejsou to zirkony nebo nějaké broušené sklo, ale jsou to diamanty, ale ne ty, co můžete vytěžit, ale jsou to vlastně v laboratoři vyrobené diamanty. Tím je to velice zajímavá karta, limitovaná do 25 a vyměnil jsem ji právě za nováčkovské karty, které jsem měl navíc a velice špatně se odhaduje cena, protože na eBay jsou dvě, nebo byla tam jedna, dneska se objevila druhá za 300 až 400 dolarů, ale obě dvě karty jsou poškozené, vlastně poškrabaný ten povrch docela výrazně, tady ta je na tom velmi dobře a zatím se mi nacenil na nějakých 8 až 10 tisíc korun, ale těžko říct, žádný reálný prodej jsem zatím neviděl, pokud byste měli nějaká data, klidně dejte vědět, jsem na to zvědavý, takže
jsem chtěl, aby se tato karta dostala do žebříčku, nedostala se, ale chtěl jsem vám aspoň ukázat, že to nemusí být pouze rookie karty. A jak jsem zmiňoval, spolu s tímto videem přidáme na našem webu absolutecardcollector.cz nějaké karty Conora McDavida do nabídky a budou tam i duplikáty z mé sbírky a budou tam hlavně rookie karty, pár jich mám vícekrát, vlastně když začal celý ten boom, nebo ještě než začal úplně, no, viděl jsem to, že to začalo v basketu, tak jsem začal více skupovat karty McDavida právě proto, abych je koupil ještě za dobrou cenu. Takže jsem nějaké koupil právě třeba kvůli soutěžím nebo na nějaký budoucí prodej na našem webu. Vlastně tu mám několik duplikátů a mezi nimi mám i tyto platinumky, kterých jsem měl 10. Už mám pouze 5 a nějaké ještě vyměním a vlastně za nějaké roky karty s Honzou Zejbán, takže některé karty se objeví od něj. Jako další tu mám vlastně tuhle OPC Update Retro, kterou jsem jednu koupil a potom jsem ještě jednu vytáhl na Vánoce, myslím před rokem nebo před dvouma už to je. Potom z Full Force tady tenhle insert draft board, to roky insert a hlavně, jak jsem zmínil, tak tu Rainbow mám dvakrát, takže uvidím, jestli vystavím i tuhle a dávím třeba za vyšší cenu a budu čekat na nějakou nabídku, nebo pokud byste chtěli ji vyměnit, tak mě klidně kontaktujte na sociálních sítích. A tím, že těchto roky máme 5, těch platinumek, tak si dáme o jednu soutěž, nebo soutěž ta bude trošičku náročnější, a abyste ji získali, bude trošku podmíněna. A jinak klasicky soutěžíme pod každým videem, že můžete vlastně odpovědět na moji otázku a pokud správně odpovíte a jste odběratelem našeho YouTube kanálu, nezapomeňte dát odběr. Za každou odpověď pod každým videem v měsíci získáváte jeden hlas do závěrečného měsíčního losování o nějaké ceny. Tento měsíc je to Blaster SP 2020-2021 a po prázdninách se zase vrátíme, kdy ceny jsou hobbyboxy, takže můžete získat hobbybox za to, že pouze odebíráte a odpovídáte pod našimi videi. My se pomalu dostaneme k dnešní soutěžní otázce, kdy jsem začal dávat pomalu hodnoty karet dohromady, ale moje sbírka čítá o dost více karet, než je těch 350 karet McDavida, to můžete vidět u mě vlastně na profilu na webu, ale mám i spoustu dalších sbírek z vedlejších sportů. Začnu takhle všechno postupně počítat a chtěl bych v tom mít kompletní přehled. Víceméně chtěl bych přidat i tuhle, kdyby možnost přidat si hodnotu karty vlastní do sbírky na webu, aby vám to pak spočítalo celkovou hodnotu a mohli jste to nějak si tam jako určovat, kromě toho, že tam bude vlastně statistika reálných prodejů z našeho webu, kterých už je spousty. Pomalu se dostaneme k té otázce a ta zní, jestli si myslíte, že celková hodnota mých sbírek, které mám vlastně na Absolutu a které můžete sledovat vlastně na YouTube v Show & Tell, co se týče jiných sportů, nebo na Instagramu a Facebooku, jestli si myslíte, že tyto sbírky dohromady dosáhnou hodnoty 1 000 000 korun. A pokud vlastně vezmete v potaz McDavida, který už dal základ nějakých 400 tisíc, nebo 386, tak jestli se dostanu na hodnotu 1 000 000 korun, nebo ne. Je to pouze tip, nezáleží na tom, jestli odpovíte správně nebo ne, záleží na vašem tipu. A já tedy ještě zveřejním tu soutěž k téhle kartě, kdy rozdám jednu kartu jednomu z našich odběratelů v případě, že se do 1. října podaří na našem YouTube kanálu získat 1 000 odběratelů. Pokud bychom k 1. říjnu měli 1 000 odběratelů, tak vylosuju z odběratelů jednoho, nebo udělám soutěž se speciálním videem a z těch odběratelů, kterých se tam zúčastní, vylosuju jednoho výherce téhle karty, která se cenově pohybuje kolem nějakých 2 000 až 2 500 korun. A což si myslím, že je docela slušný základ, prostě roky karta McDavida se neztratí. Takže neváhejte kontaktovat kamarády a neváhejte dát odběr na náš YouTube kanál, nic vás to nestojí, nám to pomůže. Takže pokud by se tak stalo, tak vlastně tuhle kartu vylosuju, pokud ne, tak si dám potom jinou soutěž k 1000 odběratelům. Právě 1. října je takové speciální datum, že chystáme náš druhý sraz sběratelů, takže si tohle datum zakroužkujte v kalendáři, bude to opět v Šumperku, nicméně v trochu jiných prostorách. Sám jsem zvědavý, jak se nám to podaří a více vám o tom řeknu v dalším díle 22 minut, který vlastně budu natáčet po tady tomhle videu. Já doufám, že se vám první díl pořadu Top 5 karet líbil. Klidně napište, co by vás zajímalo příště. Já se
zaměřím na ty další sbírky, co bych tam našel za ty nejvzácnější karty, to si myslím, že by mohlo být zajímavé. Takže nezapomeňte dát odběr, like a komentovat, odmítněte soutěžit a mějte se krásně, ahoj! Thank you.